Ahoj lidi, vítá vás, nevíte co, ale vy víte, máte to tam napsané a já taky vím. Prostě vás vítám u tohoto videa, tak dobře, vítá vás Michal 1699, neboli Michal Blažek. Takže, my si dnes ukážeme, jak natáčet přes Banditcam videa. Takže otevřeme si svůj internetový prohlížeč a zadáme tam Google. Tak. A do Google napíšeme Banditcam download. A stáhnete to tady z Banditcam 1.8.4 download. Slunečnice. Tady to tok, jak vidíte, jo? Takhle, stáhnete to prostě ze slunečnice a já to stáhnu teda s váma. Ať víte prostě. Tak. A stáhnete. To bude nebo jako trochu díl, ale tu minutu já tady hodím střih a až to bude, tak to bude, takže házím střih. Tak, jsme tady, ještě se nám to nestáhlo, ale ty 2 sekundy a to počkáme. Tak, stáhlo se nám to a toto se nám musí... Sakra. Jo, toto se nám musí objevit. Jo. Tak, my si to otevřeme a dáme ano, protože to spouští přes správce. Necháme češtinu a dáme OK, to je jasné, že češtinu, že jo, dáme ano, souhlasí, další, tady dáme kam to chce nainstalovat, dáme instalovat, jo, ale já to instalovat nebudu, už to mám. Tak, ještě to nainstalujete a jak to nainstalujete, tak. Tak já udělám, my uděláme, jak to nainstalujete, tak se vám zobrazí toto okýnko a tady máme obecně, tady zvolíte ty tečky, kam to chcete jako ukládat, já to mám tady točená videa, jo. A pak tady máme video, pak tady máme pauza, stop, tady si to dáte, prostě dáte OK a tady máte jenom nastavení, toto si musíte dát na mikrofon a tady to dáte na Windows, toto nedávejte, toto nechte tak, jo, protože to by vám se rozdělovalo, to nic. Tady máme další nastavení, do toho se vůbec nerýpejte, já taky jsem se o to nerýpala, jde mi to, tady dáme JPG vysoká kvalita, jako aby to bylo... Jak však víte, jako, aby to video mohlo být HD. Tady dáme skryt místo, nedáme, tady dáme klávesa F11 a o programu to už nic, jo. Tady pak prostě najdeme na video, to se vám zobrazí tady, taková malá prostě ikonka a dáme dolů a jak vidíte, máme to tady. Tímto, kdybych zmáčkl, tak stopnu video. A kdybych zmáčkl toto, tak tímto dávám střih, jo, já to zmáčknu, počkám, až si to udělá, a pak to zase zmáčknu a už zase nahrávám. Jako to je taková pauza jenom, jako střih se tímto dává a tímto už stopnu video, jako ukončím úplně celé, že už nenahrávám, vůbec nemůžu. Jo, a toto je vlastně jako vyfotit fotky. To asi víte, toto je přiblížit, prostě toto je velká, jako ta, abych to obnovil a tak, jo. A do toho se nebudeme rychle, jenom tady ty 2 prostě stopnout video a střihy. Střihy určitě dává hodně lidí. Střihy jsou potřeba přece. Tak, a to by bylo teda asi všechno. Tu stránku vám dám teda do popisku videa. A příští video už teda možná asi už to nebude tutoriál, ale už to určitě asi bude jako Minecraft. Nebo jako nějaká hra, protože tutoriálu mám sice zatím jenom 3, ale jako hned po sobě a však víte. Takže zatím čus bambus.